se zahrát. Honzíku, na svoje! Jendo, na svoje! Dobrý, zakončený, pojď! Výborně! Thank you.
platí a pojď hned oči na něj, hned oči na něj. Hej, ještě fauly, ale ne. Nebude hrát dvojka, jo? Omluv se, Dane, omluv se! Dane, omluv, nech balón, omluv se a běž, vole, na svý! Dane, pohodě! Jsem říkal Péťovi, ať může co nejdýl, vole, protože ty kam nemáš hráče, to je konec prostě, no. Výborně sudí, výborně! Tak co? Co děláš s tou dobu? Skrává si pěkně. Tu bundu myslím o toho kafe, víš, ale to pojede. Výborně, Nany, výborně! Pojď, Dušo, v klidu, pojď, ještě pojď! Ještě pojď, Dušo, ještě můžeš, pojď tady k Majky mu až. Ještě pojď, hej, co je?